Ahoj, děti. Pojďme se podívat na stránku nadepsanou 10, plný kruh, a začít prvním cvičením. Vidím dlouhé cvičení, je zde hodně věd, tak abychom tohle cvičení zvládli úplně samostatně, pojďme si zopakovat dovednosti, které bychom měli umět. Tak v první řadě přečíst nějakou větu, tady jsou vlastně dvě, tady jedna tečka, druhá tečka, no a k té větě sestavit znázornění. Jdeme číst. Eda má 10 sněhuláků. Jeden sněhulák mu taje. Znázornění. Takže měl nebo má 10 sněhuláků. Tak tam vyřádujeme 10 koleček, počkat 6, 7, 8, 9, 10. Je to přesně připraveno. No a teďka. Ta je, no a ta je, to znamená, že mu ubývá a vždycky škrtáme ze zadu. Tak, takhle máme minus jeden, výborně. Tak, jedem na další, zeleně se nám to ukázalo, zabarvilo a jdeme na další větu. Jana má deset sněhuláků, osm sněhuláků jí ta Tak mě poraďte, jak to mám znázornit. Slyším, že mám dát nejdříve 10 prázdných koleček. Tak na mě počkejte, než je tam nadám. A co mám potom udělat dál? Že mám 8 koleček odzadu škrtnout. Jo? Já to schválně zkusím dát. No. no, přeskočí to dozadu. Musím to dělat zezadu. Minus jedna. Další roztátej, teď druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. Takže k nějaké větě sestavit znázornění. To je první dovednost. Podíváme se dál. Jo, k tomu znázornění, ale také musíme sestavit příklad. Tak nejdříve vždycky byla prázdná kolečka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Potom se tady něco stalo, přišel B a ten nám to tady poškrtal. Takže znamenko minus a zezadu tři kolečka škrtnutá. 10 minus 3 rovná se 7. Tak, ha, a teď jsem na vás kdo mě to poradí? 10 minus a poškrtaný je všechno, že jo? Mínus 10, rovná se a nezbylo tam, nezbylo tam žádné prázdné kolečko. Rovná se 0. Tak a ještě jedno, to mě poradíte. 10, minus. Radši přepočítám. Říkáte 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, pozor. Mínus 7, rovná se. Tři. Tak, další dovednost a teď se podíváme sem. Aha, věta a k ní bych měl dokázat sestavit otázku. Jana má 10 sněhuláků, 8 sněhuláků jí taje, to už jsme znázorňovali. Takže se ptám, kolik sněhuláků Janě zůstalo. Který příklad použijeme? Tenhle modrý. 8 10 minus 8, pardon, se přeřekl. 10 minus 8 rovná se 2. Odpověď? Janě zůstali dva sněhuláci. Tak přečteme. Eva má 10 sněhuláků. 10 sněhuláků jíta je. Otázka? Ano. Kolik sněhuláků Evě zůstalo? Aha. Tady 10 minus 10 rovná se 0. No, Evičko, nemá žádného sněhuláka. Všechny rozstály. No a já si myslím, že jste dostatečně připraveni na tohleto cvičení. Přerušte video, vyřešte. No a potom si projdeme společně správné řešení. Tak, držím palce. Tak trošku to trvalo asi déle. A vy jste si nezapomněli na začátku přečíst zadání. Že jo? Přečti, utvoř otázky a odpovědi. Co tohle je? No, napiš a počítej. Četli jste, tvořili jste otázky, psali jste příklady a já jsem si tady otevřel řešení, trošku ho zvětším a postupně jste se tyto příklady a jejich výsledky. 10 minus 0 rovná se 10, máte? A dál. 10 minus 1 rovná se 9, 10 minus 2 rovná se 8, 10 minus 3 rovná se 7, 10 minus 4 rovná se 6, 10 minus 5 rovná se 5, 10 minus 6 rovná se 4, 10 minus 7 rovná se 3, 10 minus 8 rovná se 2, 10 minus 9 rovná se 1, 10 minus 10 rovná se 0. Tak, máte to taky tak. Skvělá práce, a já si myslím, že jste připraveni s tímto cvičením ještě pracovat v dalším cvičení, následujícím cvičení 2.